tomto videu uvidíte příběh popsaný z pohledu jednoho z přeživších vesnice, kterou terorizuje Fiddlesticks. Už podle názvu je vám asi jasné, že to nebude žádná pohádka. Ještě než příběh začne, tak prosím nahoďte like. Opravdu to hodně pomáhá. A do komentářů nám napište, co anebo koho byste chtěli vidět v příštím videu. Deset velkých králů na 10 trůnech. 9 korun, 9 hlav má. 1 ale zůstala zahrabaná v hlíně. Vrána, živá a mrtvá. Začalo to tehdy, když se starý Hubert namol opilej s větralou medovinou a zašlejma vzpomínkama na nějakou bitvu, ze který nejspíš vzal roha, zamknul v přístřežku kousek za Zlatoborem. Davil, anž to byl dobrý soused, se ty dveře pokoušel vylomit, ale ta bídná skamenělina měla víc síly, než by kdokoliv čekal. Jak se celým tělem opíral do vchodu, tak blekotal něco o vejškách a pavoucích a o tom, jak ho chtějí k smrti uklovat ptáci. Nikdo nevěřil tomu, že by toho chlapa chtělo uklovat k smrti něco jiného než flaška. A tak jsme šli všichni domů v domnění, že až z toho nazajtří vystřízlivý, všecko se to samo urovná. Stačila jedna jediná noc. První křik proletěl vesnicí, jako by ho někdo vyrval z Hubertovy otevřený hrudi. Pak následoval druhej, který byl skoro stejnej, akorát že horší. Byl vyšší, jako rezavej kov obalený pytlovinou, s téměř lidskýma slovama, s téměř lidským rytmem, dokud pekařova žena nevykřikla Mágové! Načež nastalo hotový peklo. Lidi se vyzbrojovali. Starosta, jestli se tak dá vůbec říkat někomu, kdo vede nějakou zapadlou díru na venkově, naháněl do společenského domu každýho, koho potkal. Lidi ve slepý panice barikádovali v okna a tak vůbec. Už jste to viděli 100krát, možná 200krát od té doby, co Spár vtrhnul na sever. Prostej lid, co šílí při sebe menším náznaku magie. Jenže v tom okamžení se to všecko zvrtlo. Normálně se věci můžou zvrtnout jen do určitý míry a to, co se stalo ve Zlatoboru, tu míru zdaleka překročilo. Nevěříte? Běžte se tam podívat sami. Zlatobor už tam není. Ale to předbíhám. A to by k Davilovi nebylo fér. Víte, Davil byl špech z dob, kdy se ještě mluvilo o dobejvání Freljordu, jako kdyby v tom byla nějaká čest. A později sloužil koruně až v daleký Šurimě a na ostrovech Modrýho plamene. Ten chlap viděl ledacos. My tady na západě máme štěstí. Páč to nejhorší, s čím se může venkov vytasit, je pár zbloudilejch raptorů po období líhnutí a možná pár sluncem přismahlejch banditů. Jenže Davil věděl, co všecko je ve světě. Co by tam mohlo bejt? Tak dal dohromady všecky lidi, co byli ochotní naslouchat a založil sedláckou domobranu, aby těm údajným mágům ukázal, zač je spravedlnost. Měl prostý plán. S kohoutím za kokrháním vyrazíme všichni na hlídku. Vždycky po dvou. Nikdo sám. Ty vojenský věci a ta dodaná naděje nás všecky vybudili k boji. Za vlast a krále. Hurá, hurá, demácie a tak všelijak podobně. Ale když ráno vyšlo slunce, jedna rodina byla pryč. Všichni se ztratili a to jich bylo 5. Statek rozbořenej na kusy. Dobytek povražděnej ve ohradách. Dveře všecky zamčený zevnitř. Všecky okna na záklopku. Jsou fuč. Starosta svolal setkání, ale pár čeledínů se nevrátilo z pole. A když na ně Davil zavolal, něco mu odpovědělo. Jenže oni to nebyli. Znělo to jako stroj. Jako oni. Jako by něco násilím cpalo slova do skoro správného tvaru. Ale pořád v tom byl ten zvuk starý, rezatý klece. Skřípání a řinčení a vrzání, jako by si to nemohlo pomoct.
A lidi se teď báli. Že jo. Nějaký prchlivec vyrazil do polí s mečem v ruce. Pryč. Další vyběhnul za ním. Pryč. Kovář dostal moudrý nápad, že vyrazí na koni až do Jantarova a zavolá stráže. Ale kůň ho zhodil v půli staré obchodní cesty a něco ho vtáhlo mezi brázdy. Davil volal, jestli je v pořádku. A ten příšerný hlas zabublal, že prej vyrazí do Jantarova a zavolá stráže. Davil se zeptal znova a ten hlas opakuje. Vyrazím po staré cestě do Jantarova a zavolám stráže. Něco na tom bylo. Jako špendlík, co se vám kroutí v hlavě a píchá skrz maso do něčeho temnějšího pod ním. Viděl jsem to všem ve tváři. Lidi chytli svý děcka a ustupovali zpátky k domovům. Někteří přímo utíkali. Ten hlas dokázal osekat všechny části člověka a nechat ho nahýho a vyděšenýho, jak se třese uprostřed parnýho od půl dne. Jako by z vás něco vytahoval. Něco, co chce. Jedna malá holčička řekla, že viděla, jak někdo stojí na poli, tam, kde jsme měli strašáka. Toho si člověk pomalu ani nevšimne a navíc byl kolem takovej frmol, že jsme jí nevěnovali pozornost. Ale to jsme měli. Když přišla noc, půlka domů ve městě se zabarikádovala. Bylo slyšet, jak lidi uvnitř šeptaj, mumlaj, chichotaj se, jak smyslů zbavený. Ale o čem si nejsem jistý. V ohadech, v oblescích, o tmě, o tom, jak se zužujou zdi, o nožích, o moři. Smáli se a křičeli a znělo to, jako by všichni zešíleli. Jako by byli lapený v místnosti s nějakou součástí sebe sama, který se nechtěli podívat do očí. Znělo to, jako by jsme byli všichni uvěznění v noční můře. A pak začali zhasínat světla. Jedna lampa po druhý ve všech těch zabarikádovaných domech zablikala a zhasla. A hlasy se rozplynuly. Jeden po druhým náhle utichal, až na jeden. Něco skřípalo za starou kovárnou. Mumlalo si to samo pro sebe. V ohadech, v oblescích. Mumlalo to o tmě. Davil, chudák Bláhová, svolal domobranu a vyrazil tam. A já tam byl s ním. Měl jsem svůj meč, měl jsem svou lucernu, ale brázdy jsou hluboký a světlo házelo stíny, kamkoliv se podíváš. Já ani nevím, co se přesně stalo. Viděl jsem tvář. Možná. Něco se na mě dívalo přesně před Davilem, ale bylo to, jako by se Davil díval skrz to. Jako by tam ta tvář byla jen pro mě. Celá nakřivo, potrhaný hadry z pytloviny a rezatý zubiska. A za ní něco obrovskýho. Bylo to roztažený na tenkých nohách, ale živý stovkama černých ptáků, co sebou mleli uvnitř starý klece, co jsme loni hodili do lesa. A ty oči. Tolik očí. Teď už ve Zlatoboru nikdo není. Jestli nepřišel nikdo po mně, jsem tady jedinej. Slyšet, jak za mnou utichají ty výkřiky. Zatímco se karmínový světlo rozlejvalo zpoza stonků kukuřice. To odporný křupání a to hulákání. Pištění mučených prasat a koní. A ty vrány. Stovky jich byly. Tisíce. Jenže oni to nejsou vrány. Víte? Je to jen přelud. Nejsou opravdický. Nemůžou bejt. Opravdický. Jdou za tím hlasem. Za tím hlubokým, chřestivým hlasem. Pod tím vším. Co pak to nechápete? Co pak to... Ach bohové. Davil. Já ho tam nechal. Nechal jsem ho tam. V brázdách. S tím příšerným strašákem. Všichni jsou mrtví. Bohové, určitě mě jsem sledoval. Jakmile pokusí váš strach, jakmile vás pozná, nikdy vás nenechá bejt. Nenechá vás bejt. Nenechá. Co to bylo za hlas? Davile?
Děkujeme za zhlédnutí. Nezapomeňte na like a odběr. Opravdu to velmi pomáhá. A do komentářů nám napište, jakého šampiona chcete vidět v příštím videu. A největší poděkování patří našim Patreonům a členům, bez kterých by tento kanál nemohl existovat. Děkujeme.